Fakt? Ano. A ty to nešlo, ne? Už jo. To šlo? Jo, OK. Media... Nezapomeň na konci všechny, říct všechny, co se zúčastnili události. Dobře, to taky udělám. My to tu fucking byli, nebo co? Ne, ne, co mi to dali na Facebooku zúčastnice. Aha, tak honorable mention. Takže tady je Onden a máte tam Ondena, který ho ještě musím tady vyšrekovat, aby byl totálně černobílý a krásně světlý a hodně kontrastní. Tak, a potom sebe trošku zmenším, protože přeci nejsem takový narcis, aby Onden musel být až za mnou. A tady už máte nás, dva největší reky, potažmo šreky. A chtěli bychom se sami rozloučit, takže se koukněte na naše ksichty. Mě tam kontrastuje, vole, teďka to teprve vidím. Ach jo. No takže, a like, comment, subs. A. Určitě se s námi všichni pěkně. A počkej, počkej, ještě musím přečíst ty jména, vole. Ty jména. To jsem fakt... Honorable mention. Honorable mention. Chci tady zmínit všechny lidi, kteří mi dali, že se zúčastní. A tak doufám, že se do konce toho streamu i zúčastnili. A je to 58 lidí. Jsem to já, Ondřej Řepík. Potom Mafg... To jméno nepřečtu, neumím rusky. Sebastian Štědrý, Honza Jakeš, Ondřej Kuzma. Prosím tě, no je to Martin Kubíče, já to vím, ale změnil jsem jméno na nějaký hovna. Ne, takže... koho čteš ty, hňupe se ptám, jako co čteš teďka, nechápu. Jména lidí, co se zúčastnili na Facebooku události. A děkujeme za follow random týpkovi, který nebyl vidět. Aleš Pospěch, Petr Opot, dále spolupracovali Roman Škvarka, František Petru, Adam Kousmen Vašíček, Danešek Neumann, David Davidas, Luxor Lux, prosím, vysvětli mi to. Vojtěch Čálek, držu. Prosím. V českém znění. Ondřej, prosím. Pičo, dělal jsem fucking piče. Událost, stream na Facebooku. Jo. A pak, že já jsem retard. Ondřej Žitka, Mimoš Kemping, Jakub Březovský, Tomáš Velký, Vel, nevím, jak se čte L, fucking s háčkem. Vělky. Tomáš Toby Kudláček, Jiří Brzo Bohatý, Patrik Duchnovský, Patrik Brezo, Jan Kulštrunk, Dominik Bukovinský, Stanislav Zábrš, Eden Hazard Chelsea, Jakub Matlik, Lukáš Čáp, Dominik Havel, André Šálek, Filip Kvapil, Marek Níč, Daniel Adamička, Simča, Jakub Zubričan, Daniel Očkovský, Jakub Pokorný, Adam Pekný, Filip Hulín, Mario Majomorovský. Netlem se, vole, ty jména jsou úplně normální. Toník Holec, Petr Bárta, Michal Špidlík, Matuš Blotrik Kusko, Filip necháš Jarena, někoho přečíst taky, Luděk Lurk, Rak. Další jména vám přečte Onden. Já tam teďka on to máš velký, no. Začíná tam Lok Lokačík. Aha, tak já tam mám jinak se rozhodné než ty, takže čtí dál. Lok Lokačík, Filip Foltín, Lukino Vaniš Váňa, Jan Ivka, Marian Moravčík, David Jurina, Ondra Knězek, Andrej Masaryk, Luky Padrta, Jaroslav Šindelář, Lukáš Hnilo, Jaroslav a Adam Hulín. Takže děkujeme vám všem šrekům i psům a ostatním živým formám za to, že jste se účastnili na našem nejmocnějším streamečku. Ano, a já už to úplně rekty, abych se k tomu trošku přidal. A já už jsem taky úplně šrekt, vole, jsi aspoň zdravej, kámo. Koukni se, ne, teď se koukáš na mě. Koukni se na mě, vole, koukni se mi do očí, smrde. Ne, mě, jako do... Na stranu. Fakt. Oh? Na stranu, jako aby na tom streamu ses mi koukal do očí. Aby... Jak to mám vědět, vole? Koukni se na ten stream. Naviguj mě. Teď jsi otoč hlavu doprava o 90. Úplně jako... No, takhle se koukáme na sebe. A řekni mi, drž hubu, zmrde. Drž hubu, zmrde. Cože? What the fuck? Takže tohle bylo malé divadlo, by on den on back. My jsme úplně totálně rekt. Děkujeme vám za shlednutí. A že vás bylo dneska. A ještě jednou děkujeme Mustíkovi za amazing. To jo, už jsem mě přidal na Skype, takže se budu přidat.
A chtěl bych fakt ještě jednou poděkovat, jste skvělý. A tohle bude první 720p stream na YouTube, takže jste všichni i slavní, kdo jste byli zmíněni. Yep. Takže nice. To a mějte se a... Ktohlk se bye. Už nazdar. Like, comment, subscribe, dělejte se svojí babičkou.